Čus Tome, já Čau, tě tady vidím. čau, ahoj. Nazdar, nazdar. Vím, že od nás máš farmy kotníkový, už je máš nějakou chvíli. Jak je máš dlouho? Ale kupoval jsem člověče tak 2-3 roky zpátky, no. Okay. Takže docela dlouho. Super. Spokojenost? Ale super, jo. Perfektní, jako příjemně se v tom chodí a vypadají to už trošku jinak, ale jasný. Tak používáme každý den. Tak takže... to je. A kam je prosím vůbec používáš? Prosím tě, do práce děláme žaluzie a rolety, takže běháme po stavbách, po zákaznících, sundáváme, nandáváme fakt každý den. A jsem si max spokojený, jako je to na nich bohužel vidět. Ta péče poslední dobou nebyla taková, jako by si asi zasloužili, ale myslím, že... Vysvětlíme, neboj, dáme školení. Je to potřeba, ale... No tak potřeba. Jo, takhle já jsem moc rád, že jsi takhle spokojený a jestli potřebujete boty na celodenní nošení i do práce, možná i po práci. Ale přijdu z práce, vemu kočár s malou, jdem někam do lesa, do parku, občas si nějaký čundry vytáhnu a zatím musím být bomba. Dobrý, já jsem moc rád, že jsi takhle spokojený. A když budete potřebovat, přijďte se k nám na farmy podívat, vyzkoušíme, předvedeme a za dobrý penízky fakt hodně muziky. Čau.